konkrétní číslo 115, je to Peugeot 205 a složení posádky Vratislav Hübner a Nikola Hübnerová. Hübnerovi si dojíždějí do cíle pro celkově 12. příčku a druhou pozici ve své třídě a takové neoficiální vítězství mezi smíšenými posádky historických vozů. Proto si myslím, že ale bohužel pohárky tady asi nachystány nemáme. Jak se líbilo? Tak líbilo. Mám nařízeno, že mám říct, že Muničák teda jako nic moc pro nás. To byla hrůza utrpení. Člověka bolí srdíčko, jo? V jakém slova smyslu? Je to moc rozbitý a tyhle auta už dostávají takovou čočku, že člověka to chytá za srdce. Jo, to... Tomáš Vilhradský se hrozně pochvaloval, jak ten Muničák by mohl být ještě třikrát delší. No tak to jo, no, oni s těma povorákama lítají jak hovada, pardon. A jako samozřejmě, komu to vyhovuje. My jsme rádi, že jsme to projeli a přežili a o tom to je. A za rok přijete znova?
Tak když budou finance a vydrží technika, tak jo. Startovní číslo 114. A proto si Františka Patrného.